Jsi Dick? Big Dick. Jmenuji se Big Dick. Aha, jasně. Nesu ti balíček od Lukase, Dicku. Super. Nikdo tě nesledoval? Myslím, že ne. Jo, a kdo jsou teda potom tamhle ti chlapi? Do prdele. Tak se ukaž, fraje. Napodobně Big Dicku. Skurvený krténi! Balíku se vám zachtělo, a? Nejseš zas tak měkký, jak vypadáš. Ty taky ne. Jak jsi to myslel? Nijak, to je dobrý, měj se fajn. No, dobrá, pozdravuj Lukase.